V pátek 23. září oslavila diecézní charita Litoměřice 20 let od svého vzniku. Oslavy pod záštitou litoměřického biskupa Jana Baxanta byly zahájeny v kostele Všech svatých na Mírovém náměstí a pokračovaly v domově na Domském pahorku. Děkovnou mši v kostele Všech svatých celebroval bývalý litoměřický biskup Pavel Posád. Ředitelka diecézní charity Růžena Kavková se pak v proslovu zamyslela nad činností charity v uplynulých 20 letech. Těch 20 let bych řekla, že byly náročné, ale i krásné okamžiky za těch 20 let, kde jsme měli možnost pomoct opravdu velkému množství lidí, kteří se na nás obraceli, ale je samozřejmě i velký počet lidí, kterým jsme nemohli pomoct, protože naše taky možnosti jsou omezené. Co bylo teď nejaktuálnější, vlastně byly na severu Čech, v loňském roce byly povodně v srpnu, kde vlastně charita ještě teď děláme nějakou pomoc následnou, rozdělala celkem občanům, kteří byli postiženi povodněma, 10 milionů korun. Teď jsme velice aktivní také ve Šluknovském výběžku v Rumburku, kde naše charity se věnují vyloučeným skupinám obyvatel a právě se snažíme přispět k vyřešení tamních problémů. Charita začala v litoměřické diecézi působit v roce 1991, kde ji zřídil 18. litoměřický biskup Josef Koukl. Postupem času vznikaly oblastní a farní charity, většinou nejdříve dobrovolné, později se z nich stávaly charity profesionální s vysoce specializovanými službami. V současné době je v diecézi litoměřické 11 profesionálních a 14 dobrovolných oblastních a farních charit. Charita pracuje například se seniory, zdravotně postiženými lidmi, bezdomovci, matkami s dětmi v tísni, rodinami ze sociálně znevýhodněného prostředí, vězni, dětmi a mládeží, ale svou činnost zaměřuje také na humanitární pomoc, jak u nás, tak v zahraničí, například v Mongolsku. Ty projekty jsou orientované především na rozvoj sociálních služeb a na vzdělávání dětí ve venkovských komunitách, komunitách pastevců. Rádi bychom zahájili projekt přímého sponzorství, kde bychom chtěli nabídnout dárcům z České republiky možnost podporovat konkrétní dítě při naplňování vzdělávacích a výchovných potřeb těchto dětí.